Dámy a pánové, naším dalším hostem je Romana Albrechtová. Romana Albrechtová je majitelkou soukromé zoologické zahrady. Ano. Kde? V Horní Pěni u Jindřichova Hradce. Horní Pěni u Jindřichova Hradce. A dneska jste tady přinesla některý zvířátka, například tohle. Co to je? Tady to je surikata. To je surikata. Je to surikata. Je to jedno surikata. Z pěti mláďat, které... No tady byste jí vyndala surikatu trošku aspoň na stůl. Já ji nechávám, já ji nechávám v klidu. Nebo objevila diváky před chvílí. Ano, ano. Je to jedno z pěti mláďat, které se u nás narodilo. A... Je to teda mládě, které jsme v uvozovkách vytáhli hrobníkovi z lopaty, protože zaostávalo za ostatními, takže jsme jí museli odebrat a vlastně vypiplat. Takže proto je takhle kontaktní. Narodila se nám loni v zoologické zahradě. Loni. Ale vypadá to, že má ráda publiku? Je poprvé před publikem. Je pravdou, že je zvyklá na návštěvníky a lidi má velice ráda. To jsou další vaše zvířata. To jsou další naše zvířata. Aha. Možná vám dám i surikatu? Dám. Ale opatrně, jo. Dáme jí do klidu a já bych vám mohla představit další druhy. No tak prosím, tak schválně. A k vám se dá normálně jít do zoologický, jakože tam Ano, my jsme licencovaná zoologická zahrada, vlastně 3 roky máme udělenou licenci od ministerstva, takže jsme zoologickou zahradou. Regulární zoologická ano. Zahrada. Tady třeba není nic. A tady... Tady jenom větev. Tady vám představím zvíře, které... Jo, tadyhle je, ona ho neviděla. No. Které je z Kuby. A nazývá se chameleolis a velice rádi baští třeba šneky. Takže tohle to je už odrostlejší mládě. Mm-hmm. A jak jste ho sehnali? Jelikož spolupracujeme s chovateli a se zoologickými zahradami, tak od chovatelů nebo zoologických zahrad scháníme zvířata. No scháníme. Vy ho vyměníte nebo koupíte? Buď vyměňujeme, anebo koupíme. Ale za co byste ho vyměnila třeba tohleto? Tohle nevyměním, to je zvíře. No tak co jste za něj dala, když jste ho chtěla získat? Nebo? Za tohle zrovna poměrně dost euro. Jo, ten se kupoval. Jo. Tohle zrovna, ten dorazil až od někud ze Španělska. A kolik stojí teda asi tak jako ten? Nebudem tady rozebírat finance. Proč? Jsi na to špatný? Jo? Když nekradem, tak proč bychom si to neřekli? Co na tom? Tak je drahej, drahouše. Kolik stál? Máme celkem 4. No ne, kolik stál tenhle jeden? Takže se vytahujete, že máte 4, to je hezký. Kolik stál jeden? Tady se pohybujeme v částce kolem 8 000 za jednoho. Tak. 8 000 čeho? Korun. Já myslel euro. 8 000 korun. Asi jeden. Tak. No tak 4, to je 32, no. Tak dobře. No ale je krásný. A je mladý? Je mladý. Je no, to jak to poznáte, že je mladý? Podle velikosti. Jo? No, aby také nebyl malej 30 let. A co máme tady? Tady jsem vám přivezla čerstvě vylíhlé mládě. To je tak vylíhlý, že není vidět. Skoro. No, tam není. Z Cinka Přilbového. A diváci ho asi uvidí velice špatně. No tak to je legrace. Ale tohle mláďátko vlastně před týdnem vylezlo z vajíčka. Jakže se jmenuje? Z Cink Přilbový. Cink Přilbový? Z Cink Přilbový. Z Cink Přilbový. Mhm. Tady je zadarmo. Toho rádi vyměníme s jinými zoologickými zahradami. Ne, a počkejte, Cink... Cink Přilbový. Přilbový. Oni mají na hlavě takovou zajímavou přilbu. A to je takový ještírek taky? Jako to je, ten... je to ještěrka. Patří mezi ještěry. Patří mezi ještěry. No a tady máme velice zajímavou skalní želvu. Bo to vypadá jako každá želva. Mhm. Akorát nyní, jo, jsme jí, nyní jsme jí vyrušili. Mm. No já ne, já jsem ticho tady, ale... Vyrušili při jedné činnosti.
Jo, Tajle. Doktore, doktore. Ne, naopak, ta je super zdravá. Jak dlouho to trvá asi tohle? Co tam bylo? Vypadá jako nekonečný proces. Možná, že lvu necháme v klidu. Nám by asi taky... No já nehodlám si nic dělat. No. Já bych vám řekl, co já učiní, jako, ale to by bylo ve spojení s tímhle. Co je tohle? Tady jsem si připravila dárek od vás. To je tady jsem si připravila dárek pro vás. To jste hodná, no. Je to vejce od pštrosů afrických, které nám snesly zrovna včera. Jo, vy máte pštrosy, že jo? My máme 3 druhy pštrosů. A to je opravdu vodněj. To je opravdu... To je obdivuhodný, že to vyrobí. Prosím vás, to mě zajímá, o tom vím velmi málo. Tohle je pravý pštrosí vejce. To je pravé pštrosí vejce. A obsahově je tak jako 20 vajec slepičích. No, to jsem se chtěl zeptat. Čili teď je to syrový pštrosí vejce. Ano. Kdybych si ho dělal na měko, jak dlouho by se vařil? Já se omlouvám, já na tohle nedokážu odpovědět. A vy jste si nikdy nedali ho do skla? Že bych to dal do vody a 3 dny vaříte? Je náhniličko. No tohle je ohromný třeba pro podnikový stravování, že? Děláte jednoho pštrosáka, máte vejce pro všechny. Ale abyste to nikdy neskusili, ani to vajíčko jako třeba smažený nebo tak? Zkusili jednou. No. A je to jako vajíčko? Je to jako vajíčko, ano. Jo, je, tak proč to nejíš? Tak on už to nechce, on to snes. On to snes, my vlastně máme teda 3 druhy pštrosů, z toho 2 druhy sedí samci na vajíčkách a vždy vysedí kuřata. Samci? Tam už sedějí samci na vajíčkách. To je sešup. A kde jsou pštrosice v tu dobu? Pštrosice, ty už mají dovolenou. Ty už mají dovolenou. Ty jsou na běžeckých závodech. A chlapi, aha. Tam sedějí samci tam na vejcích. Tam sedí samečci, ano. A pštrosice jako... Pštrosice jenom nakladou vejce a pak jdou, si jdou někam. No tak ona, ta příroda už je v pohybu. To jsem vůbec netušil. A vy jste se taky nějak seznámili, nebo vy jste s partnerem nějak... Oni měli nějaký pštrosy kdysi, že jo? Je to pravda, je to asi měsíc stará kauza, kdy nám... Tečko je to měsíc? Jo. Kdy nám volala jindřichohradecká policie, že nějaký chovatel úmyslně vypustil pštrosy Nandu a... Takhle, že vypustil pštrosy druhu Nandu. Rodu, to vypadá na dvůr ale... nebo Nandu. Přesně. To vypadalo jako vada řeči, vypustili Nandu a... Ne, ne. Pštrosy Nandu. A že už se k ním nehlásí, že je nechce, že to bylo úmyslné vypuštění a ať je odstřelí myslivci, takže... Proč? Jako co se mu provedli? Nebo co? Už je nechtěl. Nechtěl, prostě, no. Nějakej vadnej. No. Přesně tak, ano. No. Takže policie nás poprosila, zda jsme schopni pštrosy odchytit, případně umístit k nám do zoo, takže jsme nelenili, vzali jsme 4 auta, 10členný tým a pštrosy jsme teda potřebovali. Ale oni prý běhají hodně rychle, pštrosy. Běhají velice rychle, žádný chovatel pštrosů asi by nikdy pštrosy honit nechtěl, doteď se divím, že jsme je vůbec chytli. No a vy tady máte pštrosa ještě někde, ne? Já tady mám pštrosa. Malýho. Máme tady měsíc vylíhlé kuře. Pardon, tohle si můžu, to je vlastně stojánek. Ano. To je snídaňovej stojánek. Máme tady... Děkuju moc krát. No měsíc to... vylíhlé kuře pštrosa Emu. Já ho pouštět nebudu. Takhle, je to samice nebo samec? Bohužel to vám neřeknu, protože u nich se pozná pohlaví z krve, takže s testem DNA. Se to pozná z krve, jinak jsou stejný. Není to úplně jednoduché, samci jsou skoro totožní jako samice. Já se postavím vedle vás. Velice špatně se to u nich rozeznává. To bylo vidět, že představujeme pštrosa, jste se tady tak jako zmocnila toho prostoru. Ale takhle trošku ukážeme, ne? Nemusíme ho pouštět a vezmete ho do ruky třeba. Já nevím, jestli se mu to bude úplně líbit. Já vím, tak ho musím vzít já. Ale on, když je malej, tak ještě neběhá tak rychle, ne? Umí běhat velice rychle. Jo. Hmm. A že jste tak klidná, když vám možná uteče pštros. Já věřím, že ho chytíte. Já? Člověk se někdy plete. Ale počkejte, to se zjistí z krve, čili se musí udělat odběr krve. Přesně tak. A oni vám řeknou, jestli to je samička nebo samec. V laboratoři vyhodnotí, zda je to samec či samice. Takhle je to u mnoha druhů ptáků.
Opravdu, to jsem vůbec nevěděl. A ještě, co on má za způsob třeba obrany? On, jak se říká, že strká hlavu do písku, to nedělá. Ne, to je fáma, pštrosy hlavu do písku strkat neumí. Že by klovnul, když je malej, to ještě ne. Umí. Umí, jo? No, ať to zkusím. No a oni se dožívají vysokého věku, ne? Dožívají se poměrně dost let, jsou to desítky let. Měli jsme známého, který měl pštrosa emu a ten se dožil nějakých 35 let, takže no. Poměrně dost. Hmm. Čili člověk do určitého věku ho může mít jenom. No, protože pak už se o něj nepostará. No, tak děkujeme moc krát. A máte tam nějaký šelmy taky? Zoologický. Šelmy máme. Máme lvy a hyeny. Máte hyeny tam, jo? Také. A proč hyeny? Je to velice zajímavé zvíře. O hyenách se říká, že to jsou zvířata ošklivá, zlá, kdejaká. Nicméně jsou to zvířata velice, velice zajímavá. No, tak já vám moc krát děkuju. A kdybych přijel s dětma? Můžete, my jsme na děti připraveni. Jo? No tak já nějaký zkusím sehnat. Dobře, tak Romana Albrechtová. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, pro dnešek všechno. Těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle Archa, nebo u televizních obrazovek. A mějte se krásně. A teď Berenika Suchánková. See, I'm calling, I'm God like you, she baby warning, it's dangerous, I'm falling. There's no escape, I can't wait, I need a hit, baby give me it, you're dangerous, I'm loving it. Too high, can't come down. Was in my hands, spin around and round. Do you feel me now? Taste of lips, I'm on the right. You're toxic, I'm slipping down. The taste of a poison paradise. I'm gonna take that to you, don't you know? That's your toxic. It's getting late to give you up. I took a sip from my devil's cup. Slowly it's taking over me. Too high, can't come down. Losing my hands, spin around and round. Feel me now. Taste of lips, I'm on the right. You're toxic, I'm slipping. I'm the taste of a poison paradise. I'm gonna take that to you. Don't you know that's your toxic? I'm slipping down the taste of a poison paradise. I'm gonna take that to you. Don't you know that you're toxic? And I love what you do. Don't you know that you're toxic? And I love what you do. Don't you know that you're toxic?